Vítejte u mého prvního videa, jmenuji se Venecien.cz, no tak můžete mě říkat Marek, samozřejmě. Budu točit tady tuhle hru Red Circle 2. Je to onlineovka, takže počítám, že lagy mít nebudu. Ale to můžeme pouze doufat. Já si to trochu zeslabím a můžeme tady jít hrát. Je to dobrá hra. Bojujete. Prostě bojujete. Tak se můžeme, na čem bych mohla hrát. Red Dawn. Sandstorm je dobrá mapa. Takhle se nám to prostě bude načítat, ale ne tak rychle jak mě. Takže tohle je lehká mapa. Tak, za který tým? Za modrý. Joja, tak za koho? Asalanta nechci. Dáme si sniper. Joja. Lamer. A jo. Tady si, no tak, jak jsem říkal, asi lagy budu mít. Ale rozhodně ne tak hrozný, jako kdybych točil Minecraft. Takže je to trochu menší lagy. Zmáčknete Ečko a nastoupíte do tanku. Tank musíte řídit VASD, jinak normálně stačí chodit Včkem a řídit to myší. Tak, budeme na někoho zaútočit, ať je trochu legrace. Já počítám, že jsem tady v téhle hře hodně velký failer, ale tak jako je to multiplayerovka, takže jsou spíš dobří ti lidi než můj počítač, jak proti mě bojuje. Co tam blbec dělá? Proč cílí do vzduchu? Kdy tam počkat. Není tam nepřátelský vrtulník? Bych musel být slepý. Takže teď momentálně jdem přes most, tady do nějakého místního městečka. No, nějakého místního městečka. Podívat se, jak se tady žije. Ne, jdem si srandu, jdeme bojovat. Co to? Hele, takže nepřátelský tank. To nemá smysl bojovat s tankem, tanky jsou silnější. Takže to uděláme nějak takhle, zaberaníme si vchod. Teď vystoupíme. Mám snipera, jestli jste si nevšimli. Vezmeme si... už někdo zabil. Už někdo zabil. Kdo? To je mi utajováno. Nějaký quest. No tady se všichni jmenují quest. Aha. To už vím, kdo střílí. Musím naskočit tady do toho tanku. Co nejrychleji začít pálit. Ježiši, kdo to tam otočil? To je hrozný. Ne, kdo? No tak odkud pořád? No teď jsem se dozvěděl, že vrtulník bychom si asi měli dát tady raketometača. Jo, to nelaguje mě, ale laguje. Tak si zaměříme. Zaměřujete jinak tím, že zmačknete. No, to jsem trošku sfailil. Teď si mě bude chtít zbavit, no jasně, jak jsem říkal. Asi nejspíš uhořím. Můžu se tam přiblížit. Co střílí, jo, když tam nikdo už není. No, tam je, on je akorát schovaný za mrakama. Tak, abych vám řekl, proč se rozhodl točit tady tu hru, tak naprosto jednoduché důvody, aby byla trochu po dlouhé době bojovka. Protože já jsem chtěl točit Minecraft. To věřím, že Minecraftu bych si asi moc nedovolil. No jasně.
Já jsem někdo zabil. Oni mají prostě navrch. Ve všem, vybral jsem si špatný tým. No vlastně ono by mě to nedovolilo vybrat sobě. Jak si myslí, že se dovoluje. Ty vole. Tak těsný. Třeba mě bohání tím nožem. Pojď. Pojď. Nevýhoda je ta, že už ho vidím. Pojď. Vedle. V takové blízkosti jsem lamé. Ty si myslíš, jako že mě trefíš, jo? Já ho hrožu, protože se mě snaží zastavit. Takže čím víc bude nade mnou. A teď vystřelím střelu z milosti. Trefí ze zoufalosti. Fire! Lama. To, co je blíž, děláme. Aspoň jednoho. Ty, ti nás dál bombardujou. Jo, to... Tak to je v pohodě. Jestli máte dojem, že to seká, neseká to mě, ale seká to video. Prostě úplně normální video to seká. Jo! Jo! Můžu jet! Můžu jet! To je ta jediná výhoda té hry. Z toho vládá ta pravice. Zase vrtuju. Tak já si nechám toho Demolitions. A lidi, já se s vámi teda loučím. A zase příště u nějakého toho videa se určitě uvidíme. Naschledanou.